No nic hlavou určitě, že je to neúspěch, protože jsme tady 3 týdny šli k nějakému cíli a ten se nám bohužel nepovedlo splnit, takže k tomu není nic extra co říct. No. Tak ten první gol, to je prostě to tam někdy tak propadne, no a ten druhý, to už byla, nevím, byli jsme v také křeči, prostě nám se nedařilo dát gol a bohužel, no. Tak já jsem se snažil jako držet ten stav co nejdýl 1-0, aby prostě jsme měli tu šanci na vyrovnání a to se nepovedlo, takže nic, no. Bohužel. Mohli bychom říct, že to byla smůla, ale já to strašně nerad říkám, prostě. Slováci k tomu asi dneska líp prostě přistoupili a přiklonil se k ním to štěstí, no, ale jak říkám, ono to zase tak v tom štěstí není, no. Samozřejmě, ale všichni jsme to věděli, že můžeme poslední tady ukázat v juniorské reprezentaci. Bohužel se to nepovedlo, no. Není to, není prostě co k tomu víc říct, no. Je to škoda.